Výstava ve Studénce začíná až ve 3. patře. Návštěvník se zde může seznámit s vývojem dopravy od středověku až po vznik nejstarších železničních tratí. Muzeum bylo koncipováno jako podnikové muzeum vagónky ve Studénce a druhé poschodí je tedy věnováno založení samotné vagónky, jejího postupného budování a přehledu prvních výrobků. V prvním patře naleznete originální vagonářský hrací koutek pro děti, a také funkční dráhu se 2 okruhy kolejiště v měřítku H0. Jen bych chtěla podotknout, že video není nějak zrychlované a vláčky tady v tomhle muzeu jezdí opravdu rychle. Ukázala jsem vám jenom malý kousek toho, co můžete v muzeu najít, a třeba tam zavítáte na návštěvu, ať se vám tam líbí.